Za pravého podzimního počasí se v Krupce konalo oficiální otevření parku Herty Lindnerové, ve kterém donedávna probíhala rozsáhlá rekonstrukce. Sešli se zde zástupci města, investora i zhotovitele. Obnova byla financována z regionálního operačního programu Severozápad, a to ve výši 13 milionů korun, a město Krupka ze svého rozpočtu uvolnilo prostředky ve výši 3 milionů korun. U vchodu do parku pak představitel města a zástupce dotačního fondu zasadili symbolicky lípu. Historie parku sahá až někam do první republiky, kdy tady existovala nějaká městská zeleň. V minulosti také byl tento prostor užíván jako park, nicméně nebyl tak udržován. Byla zde bysta Herty Lindnerové, hrdinky a členky odboje za druhé světové války. Dnes se nám podařilo otevřít a dát užívání veřejnosti park tak, jak jsme ho naprojektovali, kde jsou prostě prvky pro seniory, pro děti, pro další volnočasové aktivity. Jsou zde dvě dětská hřiště, prolézačky, je zde oplocený prostor pro majitele pejsků, je zde spousta laviček. Myslím si, že park bude sloužit ke svému účelu, tedy především k relaxaci a odpočinku. Cvičební prvky jsou vhodné pro seniory, takže to není jen další outdoorové hřiště pro mladé, jak se stalo poslední dobou módou. Já jsem velice rád, že tento projekt se uskutečnil a úspěšně dokončil, protože od začátku nám někteří lidé víceméně říkali, že tento projekt není dobrý, protože je daleko jiných míst Krupce, které by se daly uskutečnit, ale my jsme rádi, že jsme do toho šli, protože se ukázalo, že ten park se povedl, je velice krásný, má velký ohlas ve městě a navštěvují ho od prvého začátku maminky s dětmi, školky, a hlavně seniori, kteří sem rádi chodí, a ten park je využíván už teď na začátku a tak úspěšně, že jsme to ani nečekali. To si myslím všechny věci, které občané ocení, a myslím si, že ten park se zabydlí a že bude vzorem radosti pro všechny lidi z Krupce i návštěvníky Krupky. Zrekonstruovaný park Herty Lindnerové je veřejným prostranstvím s rozmanitou možností využití a 15. října byl v Krupce oficiálně předán veřejnosti.